Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 8, strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání vybarvěte kolečka, příklady zapište jako sčítání a násobení. Který zápis je pro vás rychlejší a jednodušší, tak. Žáci vybarvovali kolečka, mám dva způsoby, mohu to brát podle textu anebo podle tabulky. Já to vezmu podle tabulky tentokrát. Takže tonda, vyhledám si tondu, tady je tom, to není tonda. Lada, kája, vyhledám, tonda je tady, tonda vybarvil pětkrát osm koleček. Jednou osm, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Čili pětkrát přičtu osmičku, jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Příklad na sčítání vypočítám. 8 plus 8 je 16, plus 8 24, plus 8 je 32, plus 8 40. Příklad na násobení H. 5x8 rovná se 40. No, násobení je rychlejší. Možná, že ne úplně jednodušší, ale rychlejší je. Tak, Ana, zkusím ještě jedno. Aničko, je tady hnedka zatím. 10x8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, tady budu muset dát pozor, aby se mi celý příklad na sčítání tam vešel. 8 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nechám tady zrovna rovná se protože dopíši příklad 10 krát 8 příklad nenásobení a věmu to Postupným sčítáním 8, 16, 24, 32, 40. Jak je to dál? 48, 56, 64, 72, 80. 10 x 8 rovná se 80. Takže takhle vy postupně sestavíte všechny příklady na násobení číslem 8. A znovu si zopakujeme všechny násobky. 0, 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80. Je to dobré vědět, protože když si nepamatujete příklad, opakované sčítání vám pomůže. Jdeme na to, jdeme počítat příklady. 2x8. Tak, to víme hned ale ne, na, jo, tady, 16. 5 x 8, to jsme tam počítali, to měl ten tonda, 40. 4 x 8, nevíte, 8, 16, 24, a 32. Tak, další příklad, 10 x 8, tak to je jasné, 80, 7 x 8, to je záludný příklad.

9x8, 6x8, 48. To si taky rýmuje. Paráda. Takže vy se pustíte do příkladu. Tady vám to zmizlo, ale vám to nezmizne, protože to vypracujete perfektně.